Tak, zdravíme vás. Ahoj. Ahoj, ahoj. Vašku, co to máš na obličeji zase? A co to tam máš ty? Jo, moment. Co to tam mám já? Kde jsi to tam vzalo? No, co pak nevíš, co je za den? Nevím. Co, děcka, co je za den dneska? Masopust. A co je za den? V týdnu. Už je středa. Tak úterý nebo středa? No a každou středu máme něco takového na sobě? Ne. Kdo říkal jo? Každou středu? Ne. Tak děcka, co to máme na čele? Křížky. Křížky, určitě. Z čeho? Takže popela. Křížky z popela, jo? Ohromný. Takže věděli byste, jak se ta dnešní středa jmenuje? Podobně, skoro. Zkusí někdo jiný? Taky ne. Tak. Tam. Popeleční středa. Slyšeli jste někdy o popeleční středě? Ne. Tak doufám, že vy, co na nás koukáte živě prostřednictvím streamu, jste někdy o popeleční středě slyšeli? Tak, už asi víte, že se dává na čelo popel. A kde myslíte, z čeho se ten popel vyrábí? Můžete se podívat, co tu máme. Kočičky. Kočičky. Kočiče. Tak. Ano, říkáme tomu kočičky a ten popel, který tu máme, se vyrábí právě z nich. Výborně. Tak, děcka. Právě tou popeleční středou, kterou dneska slavíme, kterou si připomínáme, když si mažeme ten popel na hlavu, který vzniká z těch kočiček, tak začíná jedno období, kterému my říkáme postní doba. A ta postní doba je dobou, kdy my si dáváme nějaké výzvy. Slyšeli jste už někdy slovo výzva? Jo. Určitě. Kdo z vás používáte sociální sítě, tak víte, že těch výzev je tam spoustu. Vy starší určitě znáte Ice Bucket Challenge, kdy se lidé polívají studenou vodou z kyblíku. A co dělají na závěr takové výzvy? Vždycky nominují někoho dalšího, aby to samé předvedl. To znamená, aby si vzal ten kyblík s tou studenou vodou, natočil se u toho a polil se tou vodou. To je ta výzva. Jo, slyšeli jste o tom někdy? Vy starší určitě jo. No a my pro vás na tuto postní dobu, která začíná dnes na popeleční středu, máme taky takovou výzvu. Tak, ta výzva souvisí s tím popelem. Děcka, krom toho, že se dává, že se může ten popel dát na hlavu, co normálně děláme s popelem? S popelem netopíme. Kam ten popel můžeme dát? Do popelnice, výborně. U toho můžeme zůstat. A když máte zahradu, co se ještě dá udělat s popelem? Můžeme ho nasypat, výborně, pohnojit, třeba k těm kočičkám. A ono je to pohnojí, a díky tomu popelu zase vyrostou nové kočičky. Víte, jak tomu říkáme? Ještě říkáme tomu. Recyklování. Slyšeli jste takový slovo? Recyklování. Výborně. Výborně. Něco starého, třeba ten popel, dáváme zase ke stromu, aby z toho něco vyrostlo. Co se ještě dá recyklovat? Co? Papír. Ještě něco? Plasty. Co dál? Sklo. Vlastně už jsme měli ještě něco. Papír. No, vidíš. Rabice. Třeba taky, já nevím, železo. Tak, ale my ten popel, normálně, když máme popel, tak jak už jste správně říkali, tak dáváme do té popelnice. No, my pro vás máme výzvu na postní dobu. Protože postní doba obsahuje spoustu různých výzev, udělat něco navíc,
něco, co normálně neděláme, nějaký dobrý skutek, tak ta výzva pro vás je pomoct rodičům udělat jarní úklid. Můžete začít už dneska. A všechno, co uklidíte, co už doma nepotřebujete, ten papír, plasty a tak, tak můžete dát do popelnice. Tak já už jsem s výzvou začal, popelnici mám nachystanou. Ale děcka, do takové popelnice dáváme papír, plasty a tak. Tak, jak ty popelnice vypadají? Jsou asi hezčí. Mají různé barvy. Jakou má? Tak, je žlutá popelnice, tam dáváme co? Plasty. Do modré dáváme co? Papír. A do zelené? Sklo. Tak, a ta naše výzva je jaká? Takže v té naší výzvě je, jak už říkal Václav, že máme doma pomoc, třeba s tím jarním úklidem, vytřídit ty věci, ne do takové popelnice, ale do těch, které jsme říkali. Takže vlastně pomůžeme doma a ta výzva je v tom, jak jsem říkal na začátku, když lidé plní výzvu, tak na konci se u toho třeba vyfotí nebo natočí. Takže já bych byl rád, kdyby až ponesete ten tříděný odpad a budete ho házet do těch správných popelnic, ne do takových, tak abyste se nám u toho vyfotili nebo natočili, udělali krátké video a poslali nám. Fotky můžete poslat na můj mail ondrejpost@seznam.cz anebo na můj Instagram, Messenger, stejně jako videa. Budeme se na ně těšit a pak z těch videí, jestli přijdou nějaká, bude jich dost, tak z nich uděláme nějakou krátkou koláž, stejně tak i z fotek. Takže to je naše výzva pro vás. Teď na poslední dobu. Takže snažte se být toho, co nejvíc, aby ta fotka, aby byla prostě nějak originální, rodiče vám můžou pomoct s tím focením, s natáčením. Tak. A máme, vždycky máme nějakou pozvánku, máme i dnes něco? Dneska máme pozvánku do kostela, kde právě dnes, na začátku té postní doby, kdy si bereme různé ty výzvy, třeba to dělat ty dobré skutky, tak na začátku dneska jsme označovaní popelem tady tím. Takže dneska, kdo budete chtít, tak od 16 do 17 hodin v kostele budou věřící dostávat takový křížek, který jsme ho dostali, tím popelem, na znamení toho, že se chceme začít snažit o něco nového, o nějakou tu výzvu, že chceme, aby z toho našeho popela zase něco nového vyrostlo. Tak. Tak. A já myslím, že je to všechno. My s Václavem si ještě uděláme selfiečko, protože máme popelnici. Tak. Tak jo, budeme se na vás zase těšit, mějte se hezky, ahoj, ahoj. Thank you.